Bude to v podstatě přesně to, co jsem měl naplánováno na loňský rok a co jsem nemohl realizovat kvůli epidemii. Já mám takový dojem, že takový pocit jako věční optimisty opravdu, že za rok na tom budeme líp, spousta lidí bude proočkovaná, možná, nebo doufám, hranice se otevřou, hlavně v jihovýchodní Asii, v těch zemích, které teda jsou ve zvládání koronakrize daleko úsměšnější než jsme my. Jenom vsuvka z jednoho prostého důvodu zavedli tam okamžitě uzávěru hranic a striktně nošení roušek pro všechny a všude. Dál to komentovat nebudu. Už jsem se do toho plánování pustil a pak jsem si právě říkal, že asi by mohlo někoho zajímat, jak svoje výlety nebo cesty plánuju já, a proto jsem se rozhodl udělat tohleto video. Já zásadně jezdím všude sám. Je to z toho důvodu, že jsem tak daleko flexibilnější, můžu si měnit plány ze dne na den, podívat se na místa, která zajímají mě, nemusím se nikomu přizpůsobovat. To, že nemám s sebou společnost, celkem jako nějak jako nikoho nepostrádám. Pro mě to má prostě samé a výhody. Teď k tomu, jak svoje cesty plánuju. Vždycky se snažím o té zemi si načíst maximum, co můžu. A to jak na internetu, tak z různých bedekrů. Třeba série Lonely Planet, nebo taky výborné knížky jsou National Geographic. A od toho se tak nějak odpíchnu. Má to výhodu v tom, že se podíváte podle, teda když si naplánujete podle takové knížky, na určitě hodně zajímavé místa. Nevýhoda je v tom, že se budete pohybovat v oblastech, kde bude spousta dalších turistů, a vlastně v těchto oblastech je život často přizpůsoben turistickému ruchu a není to tak úplně to autentické, co by vás třeba mohlo zajímat. Takže já například mám krásný zážitek z cesty po Vietnamu, kdy jsem listoval v nějakém průvodci a o městě Haiphong, což je na severu přístav, tam psali v podstatě asi to, že tam není nic, kromě jedné pagody nebo čeho. A já jsem říkal, ty, tak to je dobrý, tam není nic, tam pojedu. Jel jsem tam a mám tam tady naprosto neuvěřitelné zážitky, protože lidi mě na ulici zastavovali, protože jsem byl exot. A zvali mě na pivo a prostě bylo to fantastický. Takže možná je dobrý udělat si občas takového místa jako turisticky zajímavého odbočku do úplného neznáma. Fakt asi to opravdu stojí za to. Takže plánuju sám. Začínám s tímhletím a detaily jako časově, abych se třeba vešel do nějaký dovolený nebo do nějakého prostě časového rámce, ladím potom doma tady na počítadle a já vám potom dám nějaký odkazy k tomu. Používám, což je docela fajn, mám to tady někde. Co říkáš, Miky? Nemám, viď? Jo, nemám, no. Nepřipravil jsem si to. To jsem celý já. Používám Sigit Map. Jo. Travel.sigik.com. To bude ono určitě. Ne, to není ono. A hned mi to nabízí Open Sigit Maps, tak to bude ono. Omlouvám se za moji mizernou výslovnost. Tak, tohle to je věc, vlastně, s kterou vždycky začínám. Je to
soubor map vlastně celého světa, kde jsou vyznačeny různé turisticky zajímavé atrakce. Teď mi tam samozřejmě naskočilo tady naše Česko, takže tadyhle třeba vidím, že mi to nabízí zámek Jemniště. Jemniště a hned tady, přátelé, vidím barokní zámek Jemniště se nalézá a bla, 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 bla. A co je prima tady na tomhle programu, že si tady uděláte takový kalendář, do kterého si pak ty body zájmu nastrkáte. A já tady schválně odevřu nějaký svůj, a to je ten, na kterým pracuju teď. Moje výlety, Severní Thajsko 2022. Šup. Hele, a už mi to tady neskočilo. A už vidím, že když to klapne, takže v pátek 8. dubna se vypravím na cestu s vašimi do Prahy. Tady mi to namalovalo i takovou čárku, cestu, kudy jako pojedu. V sobotu, že budu, světe div se, v Bangkoku. A tadyhle na té mapě, já asi trochu posunu tu kameru, aby to bylo líp vidět, a ještě udělám nějaký print screen, a ten udělám hned, pak vám ho tam lupnu. Tady se to dělá takhle, takhle a takhle. Tak. A už mi to tady nabízí spoustu zajímavých míst. Je jich tam Neurekom. A samozřejmě si je můžu vybírat a vkládat do svýho plánu. Já tady mám jediný plán, protože pojedu z letiště do hotelu. Nicméně v neděli, pozor, v neděli už tady mám naplánováno, že se pojedu podívat do čínské čtvrti. A cestou navštívím ještě nějaký zajímavý místa. Je tady taky zobrazená cesta. Můžete si naplánovat vlastně tu trasu po místech vašeho zájmu. Jsou tam kulturní památky, restaurace a nevím co, všechno, muzea, parky, všechno možný. A je to docela prima, protože si na ten den vidíte zhruba, jakou vzdálenost ujedete, jak dlouho to bude trvat. Tady teda mám implicitně nastaveno autem, ale jako jezdím tam nikoliv taxíkem, ale na mototaxi, což je v podstatě to tež. Mototaxi je o něco rychlejší. Můžete si to pěkně poskladat prostě po sobě, abyste nelítali po Bangkoku sem tam, nebo po tom místě, kde budete. A takhle mám naplánováno celých těch, já nevím, teď tady mám 14 dní. Tohle to je výlet z Chiang Rai přes Majčan a tak dále. Tadyhle někde budu kupovat čaj jako minule, protože ten je úplně skvělý. Pojedu hodinu 40 minut jízdy, 15 minut pěšky, a 3 hodiny 20 minut mi tohle to jakoby všechno zabere. Samozřejmě díl, páč budu všude zase zastavovat a očumovat. Tak, takhle plánuju zhruba tu trasu. Pak samozřejmě ji můžu měnit, protože cestuju sám, podle třeba počasí, podle toho, co mi tam na místě někdo doporučí. Tak, to je k tomuhle plánování. Všechno. Pokud se týče letenek, tak letenky si kupuju taky individuálně, zrovna tak jako ubytování, všechno. Osvědčil se mi velmi site, který se jmenuje kayak.com, kayak.com, tak teda můžeme zkusit tady demonstračku, jako že by jsme... Prima je, že tadyhle si můžete nastavit i třeba flexibilně dny, jestli chcete třeba plus minus 2-3 dny dopředu dozadu. Já bohužel teď pracuju, takže dovolenou mám danou. A už mi to tady nadhazuje nabídky.
Můžu si tady vybrat, kterýma společnostma třeba chci nebo nechci lítat. Já třeba tady zaškrtnu, že nechci Turkish Airlines. K tomu asi budu muset udělat video o mojí zkušenosti s nima. A už mi to tady, hele, nabízí. Nejlevnější, nejlepší, nejrychlejší. Takže nejlepší kombinace mi tady nabízí třeba jedna zastávka v Dauha 14871, zpáteční letenka z Qatar Airways. Já ovšem mám velmi oblíbený Quickest, nebo je nejrychlejší Quickest. A už vidíme tady moje oblíbený Rakušáci Austrian za 14883. Ale letíte tam 11 hodin 45 minut, zpátky 13.30, dobře, ale vtip je v tom, že přijedete, nebo přiletíte do Vídně, tam večer v 11 plus minus přesednete na letadlo a non-stop letíte až do Bangkoku. Takže se eventuálně můžete i vyspat, ráno se probudíte, čerství jako rybičky, vůbec vyspinkaný, vyhajaný, a jste v místě své dovolené nebo v cíli cesty. Existují i jiný vyhledávače, vyzkoušel jsem jich několik, pak jsem zůstal u tohohle, nebudu rozebírat úplně důvody, prostě mě kajak vyhovuje. Tak. A teď ubytování. Já si ubytování taky zařizuju sám, dopředu, hodně dopředu, abych si byl jist, že budou volné kapacity, pokoje, místa, které mě vyhovují, na vaše cestovní zdraví. A vždycky to dělám tak, že si dělám rezervace s možností zrušení, kdy zhruba do týdne před nástupem máte, někde to, snad je to někdy i míň, máte možnost bez jakýkoliv pokuty, bez placení zálohy nebo placení dopředu ten pobyt zrušit. V případě, což se stalo, že se vyskytne nějaká přírodní katastrofa, jako je třeba u nás pan Bureš. I když on za to tak úplně nemůže. A používám nejradši Booking.com, kde už mám teda nějaký status nějakého štamgasta, takže tvrdí, že tam mám slevy. Hlejte, úroveň Genius 2. Jsem genius. No, takže ten používám. Tady už mám, jak vidíte, tady už mám zarezervovaný právě na ten duben 2022 bydlení jednak v Bangkoku a potom v Chiang Rai na severu Thajska. Tak, to je jeden. Pak používám někdy Agodu. Agoda. Někdy mi přijde mi, že některý třeba hotely nebo některý prostě ubytování na některým z těch serverů nejsou. Získejte slevu dalších 5% ze své příští rezervace, nyní ne. Ten site je taky dobrý, taky jsem tam už hodně rezervoval. Tohle to je ze kdy? Září, kdy? To je z Vietnamu, Laoka, 2014, no jo. No jo, Kung Fu Hotel, jo, ten byl dobrý. Tak kdybyste jeli náhodou do Bang Ha, tak můžu doporučit Kung Fu Hotel, půjčuji vám tam motorku a vůbec je to tam fajn. Pěkný výhled z okna, přesně jak to tady je. Jo, bylo to prýma. Akorát se mi podařilo v uvozovkách trošku umazat povlečení od čokolády. A oni nějak se tvářili divně. Asi si mysleli, že to není čokoláda.
tak se jim musel přidat jako na vyprání. I když oni by to stejně prali, že jo, logicky. Doufám, že by to nedali někomu, kdo přijde po mně. Ale že mi připadalo, že to potřebuje vyprat nějak víc. Ale jinak ten byli fajn, jako byli tam chlapíci, který mi pak dělali průvodce, podívali jsme se tam do kopců, úplně mimo civilizaci, třeba do takové hodně odlehlé školy pro děti, což bylo hodně zajímavé. Doufám, že tady najdu nějakou třeba fotku z té školy, vám tam prdnu. Tam jsem měl jedinou havárii na motorce, když jsem tam sebou šlehnul v kopcích, jsem viděl na trávu v zatáčce a ujelo mi to, protože jsem ve městě po návštěvě té školky, druhý den nebo třetí den jsem projížděl městem a najednou vidím, že učitelka, s kterou jsem se před krátkou dobou seznámil v té školce, tam projíždí na motorce. Tak jsem říkal, hurá! A otočil jsem to a jel jsem za ní. A ona ta potvora jela do té školy, ale protože ona už tam ty cestičky zná, tak si to pěkně metelila. A nevšimla si, že za ní jdu. A v jedné zatáčce mi to prostě ujelo. No. Tak jsem si tam trošičku, něco jsem tam na té motorce ohnul a trošku jsem si poškrábal ruku. Ale za mnou jel nějaký Vietnamec a hned mě tam jako pomáhal na nohy a bylo to fajn. Ale už jsem jde do ní. Unikla mi. Učitelka mi unikla. Safra. No nic. Ano, veselá historka z natáčení. Takže Kung Fu Hotel doporučuji. Bagha. Jsou tam víkendový trhy. Hrozně zajímavý. Sjíždějí se tam Hmongové nebo vesničani prostě z okolních vesnic, květinových Hmongové, krásný kroje, prostě něco úžasného. Ale jelikož se tam na ty trhy vypravují taky autobusy s turistama, tak je to tam vždycky, ráno to tam rozbalejí, že jo, trhovci a tak dále. Kolem takový 10., 9., 10. už tam začíná objevovat japonština, čínština a angličtina a už turisti tam prostě s kamerama pobíhají. Takže pokud to chcete zažít tak nějak autenticky, tak to udělejte jako já. Přijďte tam už v pátek, ubytujte se v Kung Fu Hotel, neplatí mě, a v sobotu ráno tam vystartujte hnedka ráno. Jo. A pozdravujte tam ode mě ty báby, co tam prodávají rýžový víno. Sedí tam na takových schůdkách, v takovýhle řadě, jich tam asi 10, nebo bylo jich tam tenkrát asi 10, mají plastový kanistry a dají vám ochutnat, protože přece chcete vědět, co kupujete. No a než je obejdete, tak už víte, že už to asi fakt stačilo. Jo, prima, doporučuji. Takže to je k ubytování. Další kapitola, rozpočet. Já si dělám rozpočet tak, abych měl rezervu, pokud možno velkou rezervu. Dělám to tak, že cenu za ubytování vím dopředu, cenu za letenku vím dopředu a další výdaje prostě odhadnu podle jednoduchého vzorce. V Bangkoku stojí v baru, v go-go baru, pivo nebo stálo, teď třeba stojí víc, nějakých 100, 110 bátů. Vyjde to asi na stovku prostě našich korun. Od toho se odpichuju. 10 piv, 1000 korun. Kolik dní budu v Bangkoku? 5? 5000 korun pivo. Samozřejmě, že těch 10 piv nevypiju, ale v tom je právě ten for. Že jo. Jídlo, třeba v Bangkoku. Kolik na den? 500? 500. Krát počet dní. Kapesný a nějaký výdaje další. Já nevím, další 500. A takhle to prostě vyjde mi nějaká částka. A já prostě šetřím a
Naplánuju si to tak, abych teda příští rok tu dobu, že jo, ty peníze měl. Letenky si koupím nějakých, já nevím, měsíc, dva měsíce dopředu a prostě vyjedu vyzbrojen penězma. Vtip je v tom, že pak na té cestě nemusím jako moc počítat, co stojí. Samozřejmě, že vím, že pivo za stovku, jako se, jako dobře, dám si třeba dvě. Jo. Ale mám v tom určitou prostě finanční takovou jako svobodu, lehkost a v důsledku pak se vrátím třeba, spočítám, co mi zbylo, jako někdy před loni a zjistil jsem, že mi zbylo, tak jsem si koupil foťák novej, no. Takže ono má to své výhody. Vřele doporučuji udělat si prostě nějaký podobný rozpočet s velkou rezervou. Ostatně nikdy nevíte, co se může přihodit. Budete prostě potřebovat zaplatit za čokoládu umazaný prostě radlo, nebo co to bylo. No, tak to prostě zaplatíte, no. Nebo ohnete na motorce stupačku a oni vám budou, nebo zrcátko. A budou vám tvrdit, že jsem z toho zrcátka šíleně drahý. Víte, Miky? Takže tak, tolik teda k financím. Co se jídla týče, já osobně se vždycky stravuju tak jako domácí. Není, fakt nechápu, proč bych měl jezdit do Vietnamu. Miky, ty mi do toho fakt nekecej. Mám tady kočku, jo, Mikaču. Asi už ji některý znáte, ale fakt ukecaná. Není fakt, jako, nemá pro mě smysl jezdit třeba do Vietnamu a jíst tam pizzu nebo takové nějaké věci, nebo v Bangkoku, nebo vůbec třeba v Tajsku, v Indii, kdekoliv. To je prostě pro mě absolutně, jako, absolutně nesmyslný a upřímně jako ty lidi, který se takhle stravují, já absolutně nechápu. Takže já jim to, co jedí domácí, nikdy, kromě jednoho případu, se mi nestalo, že bych měl nějaký zdravotní problémy z toho, že bych jedl něco, na co můj organismus není zvyklý. Ta jediná výjimka byla v tom, že jsem udělal přesně to, co jsem dělat neměl a věděl jsem, že to nemám dělat. A bylo to ve Vietnamu na ostrově Cát Ba. Jsem tam u přístavu v takový jako hospudce natrefil na místní rybáře, který se tam občerstvovali. Slovo dalo slovo. A já jsem se k ním doslova vnutil, že s nima pojedu se podívat na tu rybářskou loď. A oni furt, že ne, a já, že jo. Nakonec to dopadlo, že jo, teda. Protože samozřejmě kluci byli pohostěný, tak na té lodi vytáhli nějaký šnaps, který byl jako dobrý, jak asi nějaký rýžový lektvar. A k tomu právě vím, že jsem někde četl, že právě tyhle ty ryby fermentované, které proběhly prostě nějakou fermentací, tak jako nejíst. No já jsem to jed, no a dost těch mě potom po návratu takový průjmíček, ale trval snad jedno odpoledne, takže dobrý. Jinak nikde nic a to jsem jed opravdu, kde co šlo. Vždycky jsem na cestě přibral. A k tomu jedna dobrá rada. Když přijede třeba do Vietnamu, tak se rozhlídněte a před kterou hospodou stojí nejvíc motorek, tak tam se běžte najíst. Tam jezdí ty místní a je to tam dobrý a mají to tam oblíbený. Takže podle motorek, jo. Tak, tím jsme vyřešili jídlo. Spaní, letenku, plánování cesty jako takový, no a teď ještě bychom vyřešili ten covid, že jo. Tak jo, děkuju za pozornost. Nebudu vás nabádat, abyste mi dali odběry a lajky, ale rozhodně to udělejte v každém případě. Tak jo, mějte se a třeba se někde ve světě jednou potkáme.